Takže čau tady Paolo, jak se daří, jak se máte dneska mega krásně, běžte ven, ale než půjdete ven, tak mám pro vás super puper video. OK, věk. Znáte ten pocit, když se vám líbí nějaká holka, ale pak zjistíte, že je úplně jinak stará, než jste si myslel? Jo, několik let nazpátek, když jste si mysleli, že holce je 15, tak i 15 prostě bylo. Když jste si mysleli, že někomu je 20, tak mu 20 bylo. Mohli jste říct, kdo je starší, kdo je mladší, ale dnes ne. Tohle video je typovací challenge. Může jí být 15, může jí být 13, může jí být 121. Dámy a pánové, dneska se podíváme na typovací challenge. Začneme. Tak, první obrázek. Když se podíváme na ty řasy, když se podíváme na to obočí, tak a ten piercing, tak jí nemůže být méně jak 18. Já bych tipnem 21. Tak jdeme na to. 16? Co? Hele, abych se přiznal, je tady mega moc těch anket, kde si můžeš tipovat, kolik je těm holkám let. Já už jsem zkoušel jednu před touhle a tipnul jsem 3 z 10. Takže jestli to takhle bude pokračovat dál, tak fakt nevím, co budu dělat. Protože já mám od narození problém, když mi někdo řekne, kolik si myslíš, že mi je, a já řeknu, tak 20. A ona, je mi 17, a co? Nic, nevyšlo to, nevadí. Focus time, jdeme dál. Ta vypadá na 20, ale když se podíváme hodně blízko, tak má takový mladý obličej, takže jí bude reálně třeba 15. A mega na tom dělá ta tmavá pleť a to obočí, protože si myslí, že je 20, ale reálně opravdu je třeba 15, 16. Teď schválně, kolik jí bude. 14? Tý holce je 14. Vemte si, že tuhle holku vidíte na ulici, líbí se vám, tak si řekneš, kolik jí může být, tak třeba 18, 19, 20, bavíš se s ní a pak se jí zeptáš, kolik ti je, a ona 14 a ty. Fakt si pamatuju ještě, jak jsem chodil na základku a holky vypadaly úplně jinak, měly trička Mickey Mouse a vůbec jim bylo úplně uprdele, jak vypadají. Ale tohle ty není 14, to je blbost. To je blbost. Ne, nic, soustředíme se. Tohle zvládne. Další obrázek. Tahle vypadá opravdu starší, ty bude rozhodně okolo 20, 25. To poznáme podle toho náhrdelníku určitě a podle toho obočí a podle toho výrazu. Prostě má starší výraz. Protože když tyhle holce je méně jak 20, tak přestávám věřit komukoliv jeho věk. Protože tohle, to je šílený, to je naprosto šílený. Nic, soustředíme se. Musíme tipnout číslo. Já si myslím, 22. Dáme 22. 17. Ty holce 17. Hele, mě je 21 a mě lidi říkají třeba, že mi je 15, 14, 16, někdy i 17, ale vždycky, když chci jít do klubu někam nebo tak po mně občanku. A já prej, co, teď je mi 21 a oni občanku. A já prej. Ale jestli týhle holce je 17, co to je? Nic, nebudeme se rozčovat a jdeme dál. Další obrázek. Týhle musí být 18. Jestli týhle není 18, tak už přestávám věřit Boha. Normálně přestávám věřit Boha, protože tohle je 18letý ksicht. Normálně bych jí tipnul 20, ale už jsem se ponaučil a budu říkat, že je 18, o 2 roky minimálně níž. Takže 18. Jo, konečně někdo aspoň trošku, kdo vypadá na ten věk, reálně. Takže další kočička. Podle obočí a podle toho vyplázlého jazyka můžeme té holce usuzovat 100%, že je víc jak 18. A hlavně ten černý pásek v karate, co má na krku, za polikání to musí být 100%. Už po zkušenostech to nedostanete jen tak. Takže když se ale podíváme detailně, tak ta holka míchá ledový čaj s mlíkem, což není extra nějak logicky dobrý a můžeme usuzovat, že je prostě třeba 19. Řekněme 19. 19. Jo, 19. Finální číslo. Jdeme na to. 18.
To není tak daleko, to je v pořádku. Podle mě vypadalo tak 18, 19, 20 reálně, což je docela dobrý tip. Máme zatím dvě jakž tak správně, počítejme tady to jako správně, protože to není takový rozdíl, jo? Nic, jdeme dál. Jo, to zvládne. Když se podíváme opravdu na tuhle holku, tak vypadá kolem 20-25, ale když se přiblížíme blíž, tak zjistíme, že je třeba 18, 19, jo? Nic víc jí určitě nebude. To zjistíme především z toho obočí a z toho výrazu ve tváři. A rozhodně jí nemůže být míň, protože to bychom poznali hned. Rozhodně není určitě teenager a rozhodně jí určitě nebude 25. Takže jdem se na to podívat a trošku se bojím. 15. Jak? Pane bože. To musí být nějaký lifehack DNA, nebo hodně koukala na make-up tutoriály. Pane bože, 15. Vem si, že si někde na baru a prostě tam uvidíš takovouhle holku a řekneš si, jo, damn, to je dobrá. A pak se spolu bavíte a kolik ti je? 15. Jdeme dál radši. Už jsem fakt nasraný. Konečně normální fotka, holce je třeba 12, třeba 14 v pubertě a normálně si vyfotí konečně normální fotku, bez žádného make-upu, bez ničeho a můžeme konečně poznat, kolik jí je, protože týdle musí být tak třeba 13, 14, 15. Finální číslo řekneme třeba 14. Cože, 18. Holce je 18, frajerka vypadá na 13, ta má stejný problém jak já. Mě taky neřeknou lidi, že mi je 21, to je úplně šílený. Rozumím té holce, je to hrozný. Tak, teď jsme se ponaučili, že někdo může být starší a někdo může být mladší. Co máme teď? Tohle. Podle toho výrazu, podle těch řas a obočí a toho stínu a hlavně typu šapky, tak můžeme říct úplně v klidu a podle předešlých zkušeností můžeme opravdu říct, že ty holce je třeba 17, 18. Řekněme třeba 17. Trošku se bojím, ať není třeba 13, jinak bych to už fakt nedal jako. 17! Konečně jsme trefili 3 z 8 zatím. 3 z 8 máme. Ty brďo. Jsem ani nečekal, že dáme tolik. Nic, jdeme na další obrázek, ať to máme. Tady ten obrázek je hodně zretušovaný. To dělají většinou mladý holky, kterým je třeba 15, 16 a neumí pořádně retušovat. Tady to je jako typický Photoshop, co se týče pleti. A většinou to dělají jako fakt mladší. Takže to hlavně zjistíme podle toho výrazu a podle toho obočí a těch nechtů. To si někdo starší opravdu fakt neudělá. Takže tím pádem fakt se bojím něco říkat, ať nevypadám tady jak úchyl nějaký, ale řekněme, že je třeba 15, jdeme na to. 21. Cože? Pane bože! Já mám fakt problém lidi. Schválně mi napište dolů do komentářů, kolik jste si mysleli, že mi je. Je mi 21, ale lidi mi furt říkají, že vypadám na 16, na 17, tak kvůli tomu, že mi neroste třeba ta brada. Ale to je, prostě to doroste, všem to snad doroste, teda doufám. Ale nic, nebudeme to prodlužovat. Final obrázek, poslední obrázek číslo 10. Tahle holka se mi líbí, má pěkný výraz a má takovou tmavší pleť a hlavně má takový dospělejší výraz, ty nemůže být 15, fakt nemůže být 15, ani 16, ani 18, podle mě jí bude tak 19. Držte mi palce, protože chci mít aspoň něco dobře, reálně. 18! Ten poslední obrázek jsme aspoň trošku trefili, co se týče věku. Říkal jsem 18 až 20, řekl jsem 19, bylo to dost blízko. Takže už jsem se nějak ponaučil, že 15 vypadají na 20 a že si musím dávat bacha. Tím pádem, tímhletím to video končí. Díky moc, že se díváte, budu moc rád, když dáte odběr, like a napište nějaký komentáře. Doufám, že vám hlavně tady ten challenge předal to, že je rozdíl mezi to, co si myslíš a to, co je. Nic, mějte se, čau!